Být bezdomovec tak je fakt hrozný, ještě ke všemu, když nemám žádnou rodinu a jsem úplně osamělý, kdybych měl aspoň nějaký peníze, ale já nemám ani ty peníze, ach jo. Tamhle je zrovna banka, ou, ta je úplně super čupr velká, no a tam právě chodí úplně ty nejbohatší lidi, ale i já tím, že jsem bezdomovec a nemám žádný prachy, tak já tam jít nemůžu, protože nemám kde si tam vybrat peníze, ach jo. Jo, to by bylo tak skvělý, kdybych si to... Co tady chceš? Já se koukám jenom na tu banku. Ty se nemáš co koukat na tu banku, ty už jsi určitě vykrát, to ti vidím ty pohledy, co jí házíš na ňu. Ale proč, já nemám žádnou rodinu a jsem dítě, proč bych ji vykrádal? Ty nemáš nic, no tak to máš smůlu, ale tuhle banku rozhodně nevykrádíš, protože jsem tady já jsem zákon. Ale já jsem ani neměl v plánu tu banku vykrást. To ti tak věřím, prosím tě, pojď se jak vypadáš, ty jsi úplnej chudák. Co, já nejsem chudý, jako já nemám žádnou rodinu a nemám žádný peníze. Proč jste tak hrozně zlej? Ty jsi chudák. Oh, můj bože. Sakra, ale já jdu pryč, já to nezvládám tady tohle. Vy jste nejhorší policista, vy jste strašně zlej, vy byste měl pomáhat a chránit a místo toho tady všem nadáváte. A tě zatknu za chvilku, jestli budeš ještě takhle dále furt mě takhle nadávat. Já vám nenadávám, vy mě urážíte. Blá. To na tebe takový malý děcka, tady nemám čas. A nazdar. No, já jsem nevěděl, že ty policisti jsou tak hrozně zlí. Tak tohle jsem fakt vážně nečekal. Ach jo. Kdo je tamhle to vzadu? Tyjo, to vypadá jako nějaký zloděj. To je hustý. Hej, zloděj. Co, kde tam mluví? Tady jsem. A jo. Tyjo, podívej se na něj, zlato. Vy jste jako zloději? No, my samozřejmě nejsme zlodějové, ne, to není pravda. No vypadáte tak, však proč máte jinak ty kukly? Ne, kde je tady tohle? Ne, nestříta. Vašku, prosím tě, Vašku, nestříle. Dej mi peníze, já chci peníze tvoje. Já žádný peníze ale nemám, já jsem bezdomovec a nemám žádnou rodinu ani. A cože, ty nemáš rodinu, chudáčku. No jo, jakože nejsi žádný chudáček, no i když možná trošičku Vašku, prosím tě, hlavně nej už nestřílej. Jo, ale mě hrozně štve, on má strašně dobrou mikinu, tu chci taky. No to ti teda potom koupíme, ale teďka musíš chvilku vydržet, běž tamhle sehrát s tím obchodníkem tady v té zmrzlině a ty, jakže se jmenuješ? Já se jmenuji Helix. Jo, tak běž s ním, vy určitě budete dobří kamarádi, my budeme jenom něco udělat. Co budete udělat, vy budete jako vykrásnou banku? A co ne, takhle se tomu neříká. Ach jo, my si půjdeme jenom půjčit peníze, které už nikdy nevrátíme. Já chci s váma, mami. Ne, na to jsi ještě dost malej. Vašku, prosím, Já jsem obrovský už. Stůj tady okamžitě, jo, ani se není. A proč zase? No, protože máš zase nějaký problémy, prosím tě. Tak jo, zase. No tak dobře, tak jo, my teda půjdeme tady na zmrzlinu. Pojď, Vašku, jdeme na zmrzlinu. No a ty tvoji rodiče teda teďka asi nejspíš vykradou tu banku. To je skvělý, ale jakou si dáš zmrzlinu? Já bych chtěl tady tu jahodovou, ta je nejlepší. Já bych chtěl hrozně vanilkovou, podle mě nejlepší zmrzlina je úplně vanilková. To kecáš, nejlepší jahodová. Jahodová, a máš rád čokoládovou? A čokoládu nemám rád, protože to je hnus takový černý a mi se to nelíbí. Dobře, no tak v tom případě. Já bych si dal asi tu vanilkovou, ta je fakt úplně nejlepší a skvělá, úplně super, čupr, dupr. Zkuste lidi rozhodně napsat dolů do komentáře, jakou zmrzlinu máte nejradši právě vy, protože já mám fakt nejradši úplně vanilkovou. Ej, co mi to bereš, to je moje! Já to je moje! O můj bože, to je moje zmrzlina, dej mi ju. Tak, ňom, to je skvělá, to je... Ale ne, to není dobrý nápad, abys měl tu zbraň, dej mi tu zbraň. Ne, zvedni ruce a dej mi tu zmrzlinu, to je moje zmrzlina. No tak si ju vem klidně. Dobrý, super, a už s ním. Ej, jak dlouho tvým rodičům jakoby trvá, než vykradnou třeba banku? Protože já tady třeba nechci strávit úplně celý den. Třeba 10 let. Cože, jak jako vykrádat banku 10 let, to nedává vůbec smysl.
A mě vždycky chytnou policajti a pak už se neobjeví. Cože? To si nemyslím, podle mě tvoji rodiče jsou hrozně dobří v tom právě. Kde jsou teda? Utíkejte všichni! Okamžitě, utíkejte! Tak utíkáme, utíkáme, utíkáme! Oni vás chytli, nebo běží po vás policisti? Ne, nikdo tam ještě neví, tak musíte rychle utíkat, nebo nás chytnou! Dobře, dobře, tak jo, utíkáme, utíkáme. A kam utíkáme? No přece domů, kam jsme jenom utíkali? A kde bydlíte? Ne, tady blízko, tady blízko. Prosím vás, teď nás tady nikdo nechytí, ale jako pro jistotku jenom takhle si utečeme, kdyby náhodou cokoliv se stalo, Vašku, prosím, můžeš být rychlejší už, sakra. A to už si tady to si říkala i naposledy, a naposledy jsi přišel před 5 lety, protože tě chytli a odsoudili. Ne, prosím tě, říkej takový blbosti, to není vůbec pravda. Cože, tady tohle je váš dům? Upi, tady máte tady tenhle úplně hustý bazén? Kde jsme kupovali lodi? No, kdo to kupoval? Já samozřejmě, že jo. To je úplně hustý a hlavně je hrozně hluboký. Já mám hrozně rád hluboký bazény, protože pak do nich můžu skákat. A já umím salta úplně skvělý. Hop, jo, skvělý, to je dobrý. A vy máte takhle velký dům? Cože? Tyjo, máte tam doufám nějaký počítače nebo nějaký televize? Já nevím, Vašku, kupoval jsi nějaký ty počítače? Já jsem si koupil PlayStation. A jo, tak máme PlayStation. Wow, to je skvělý, to je skvělý. Tady se to otevírá, že jo? Jo, dobrý, tyjo. Wow, a tady je co? Tady je úplně obrovská televize. Jo, líbí se ti, doufám, že se ti líbí. To jo, líbí se mi. A kde budu spát? Nebo můžu tady být s váma, prosím? Jo, ty teďka už vlastně víš, že jsme vykradli banku, takže tady musíš být s náma. Jo, hlavně když už jsi tady s náma, tak nemůžeš jít nikam pryč a nemůžeš o tom nikomu říct, protože jsi takovej trošičku... byl jsi na místě činu, no prostě. Jo, já to chápu, já chci rozhodně tady být s váma, protože já nemám žádnou jinou rodinu. A když tady budu s váma, tak budu patřit do rodiny. Cože, ty tady máš úplně ten nejlepší herní počítač na světě? Jo, to je úplně nejlepší, chci si se mnou zahrát Mindblock. No ty jo, asi nechci, spíš Roblox mám radši. Ne, to je blbost. Tady tohle postel je úplně nejlepší a nejlehčí, prostě úplně měkoučka, na ní se spí úplně super věc, mi zkoušej. Tady tu postel, OK, jo, to je dobrá. Tady na téhle posteli se určitě spí hrozně dobře. A co tady máte ještě speciálního? Máme tady velkou zahradu. Velkou zahradu, to mě zajímá, jsem tam už právě viděl ten bazén, ale jestli tam máte třeba ještě něco hustýho, tak by to bylo skvělý. Co je tady, to je koupelna? Jo, tohle je koupelna. To je hustý, a co je tam dole? Co? To je odraz, ty to nechápeš? A jo, to je odraz, tak to je mega dobrý. No to se ani neptej, kolik to stálo tady tohle, taková blbost, ona si to tady prostě potřebovala vyprosit, no. No tak promiň, ale mi se fakt hodně líbilo. Jo, jasně, tak jo, já to chápu, prosím tě, dobrý, v pohodě, jdeme na zahradu se podívat, jdeme ti to tady ukázat. Jo, ta zahrada mě mega zajímá, protože máte tady ještě něco lepšího, máte tady třeba nějakou trampolínu. Můžeš tady opít. Jo, tady grill, vy tady máte grill a máte v té garáži nějaký úplně super luxusní auto. No, jasně, že tam máme super luxusní auto, prosím tě, my to máme Lamborghini, pak tam máme Bugatti, jo. Teď máme starýho Fiata. Ale prosím tě, nic takového říkej, to není vůbec pravda. No tak jak když se podívám na ten váš dům, tak si myslím, že určitě máte nějaký hustý luxusní auto, to je fakt úplně nejlepší dům, který jsem kdy viděl. Jo, samozřejmě, mám ještě mám další garáž vlastně, no tam mám BMWčko, no starýho bavoráka za nějakých pár míčů, no prostě, víš co. Nemá, keca! To je hustý, a už docela začíná mít hlad, nemáte nějaký jídlo? Jo, zlatíčko, hnedka ti ho udělám. Jo, skvělý, máte třeba stejky, ty mám hrozně moc rád. Jo, počkej si, já je hnedka půjdu udělat. Jo, skvělý, budu mít stejky, ty už jsem neměla hrozně dlouho. Naposledy tak před třeba měsícama, protože jsem úplně chudák, ale už nejsem, protože jsem s váma. Já dej si, tady máš ty stejky. Ale Alexi, prosím tě, kdyby si chtěl náhodou něco koupit, tady máš takový podíl trošilinku, no. O můj bože, je to... Ale tebe! Cože, to je 64 diamond bloku. Nebude vám to třeba nějak chybět, nebo něco takovýho? Ne, nahoře jich máme ještě dost. cože? No tak děkuju moc. Jo, jasně, samozřejmě nemají zač, já tady mám ještě v kapsi, jo, dalších asi 8 staků, no. Cože, 8 staků, to je z dneška, jak jste vykrali tu banku?
No jasně, ještě tady máš zlato, jestli chceš. Zlato, ty jo, ale já nevím, jestli je dobře, že dáváte takhle malýmu dítěti tolik peněz. No, prosím tě, nech si to a nemil. No to kecáš, dítě to boží, můžeš si koupit, co chceš. Jako je to boží, teďka si můžu koupit, jo, si vlastně můžu koupit úplně všechno, můžu jít do obchodu teďka. Ne, říkali jsme ti, že nikam nemůžeš. No, Zlatíčko, nechcete si teďka na chvilku hrát nahoru na počítači? Jo, jdeme. Počkat, tady mané, počkej. Já budu první. Ne, já budu první, tak a zamčít, ať tady můžu hrát já. Dobrý. Já, pustě rovnit. Bum, to je skvělý. Jo, tak dobře, tak běž teďka hrát ty. Co sakra, pojďte sem. Co? Však jsme tady jenom chviličku. No, o to nejde vůbec, prosím tě, klidně, jestli byste si tady mohli hrát, akorát na nás teďka jdou policajti přímo do tohohle baráku. Cože? Jak to víte? Bylo to teďka ve zprávách, teď jsem to tam s manželkou sledoval, to je hrozný. A co jako budeme dělat? Co budeme dělat? Já vůbec nevím, co bychom tak mohli udělat, prosím tě, zlato, pojď sem na hru. Už jdu, kluci, tady se vám něco připravila, tohle je kreativ voda, všichni to vypijem a normálně si půjdem zabezpečit tenhle náš superový barák. Jo, tak to je skvělý, protože já to tady dokážu hodně dobře zabezpečit. Jo, to je dobře, no tak už to vypij. No tak jo, já už to piju, mňam, tyjo, to chutná dobře, už jsem to vypil, jo, dobrý, už můžu lítat, což je úplně super čupr dupr. Hele, tak jo, kde to mám teda zabezpečit tady, úplně všude? No tady všude okolo. OK, dobře, ale uděláme tady na ty policisty pořádnou nějakou pastičku, co vy na to? Jo, to je jako superový nápad, tak Helixie, můžeš nám s tím začít pomoct? Jo, určitě můžu, ale já bych asi ze začátku rozhodně tady udělal nějaký větší plot, tady protože přes tohle se přece jenom každý policista může dostat, že jo? No, to je pravda, no ale já bych tady radši dala třeba nějaký lasery. No, lasery, ale tak to bude nápadný. Ty jo, nevím, jestli to je dobrý nápad, já bych spíš dal lasery tady dovnitř, do toho domu. Jo, tak dobře, ale ten plot, ale potom nepůjdou vidět moje karafiáty. Hele, co si radši vybereš, aby ti šli vidět tady ty kytičky, anebo že budeš ve vězení? Ty jo, tak to já nevím, já bych radši chtěla, aby mě šli vidět ty kytičky. Děláš si srandu, ne. Co? Vašku, co si to jako kurně myslíš? Ty budeš mít zaracha, zítra mi teda půjdeš pomoct okopat tady tuhle zahrádku. No to určitě. Vašku, prosím tě, co jsi to udělal, fakt budeš mít zaracha, klidně na měsíc. Tati, promiň, mě už prostě štvet jej keci. Jaký keci, co si to dovoluješ vůbec tady tohle? Já se omlouvám. Já bych prvně určitě to tady celý takhle zbořil, jo, přesně tak. A dal bych tady něco lepšího, třeba ze Stonebricku, tak bych tady udělal úplně obrovský plot. Souhlasíte, já myslím, že to je dobrý nápad. No tak dobře, když už se mi zničili ty moje kytky, no tak co s tím nadělám? Hele, přímo nějak takhle, úplně obrovský plot. Asi tu garáž, co s tou garáží? To musíme taky zadělat, ne? No garáž asi bohužel taky bude muset zadělat, sice tam teďka není žádný auto, takže to asi bude dobrý. Jo, tak to takhle zaděláme, to asi nebude vůbec vadit. Dobrý, udělejte tady úplně obrovský tady tenhle plot. A jo, mě teďka napadla jedna skvělá věc. Já to tady takhle odkopu, tak, sice to tady pak bude vypadat hnusně. A přidáme tady normálně lávu, takže oni jakmile semka přijdou, tak je zarazí ta láva a budou se hrozně bát a budou vystrašení. Dobrý, tak co, jak jste na tom? Já už tady stavím ten plot. Dobrý, tak to je skvělý. Wow, to je dobrý. OK, dobrý. A tady u té cesty, tak bych udělal, já bych tady udělal úplně nějakou dlouhou velkou díru. No a pak bych to zadělal nějakýma blokama, který jsou neviditelný, aby se propadly jakoby dolů. Co na to říkáte? Jo, to je určitě skvělý nápad, jsi normálně chytrý. Jo, uděláme tady fakt úplně velkou džoznu. A dolů, víte, co dáme dolů? No dáme tam přece jenom pavučiny, aby se tam pořádně o ty pavučiny zasekly. No a pak to měli mega těžký. Já myslím, že to je mega dobrý nápad. Jo, tyjo, kde ty na ty pasti normálně bereš takový nápady? Jo, protože už jsem tyhle pasti dělal hodněkrát, tak jo, hele, vezmu si tady rozhodně tu pavučinu, tak a jdu tady dát všude takhle pavučiny a on se z toho v životě nedostane, protože, no možná se z toho může nějak vysekat, pokud bude mít nějaký meč, no ale myslím si, že nic takového mít nebude. Počkat, já takhle přidám ještě takovouhle tu bránu, tak aby tady přes tohle se mohli dostat, ale bude jim to úplně k ničemu, protože oni jak vyjdou tady semka, tak se tady spadnou, takže to je úplně v pohodě.
vezmu si rozhodně ty neviditelné bloky, tak a jdu je semka přidat. Ale všichni si dávejte pozor před tím vchodem, tak jsou neviditelné bloky, tak abyste se nepropadli dolů. Jo, neboj zlatíčko, my se tam rozhodně nepodíváme. Jo, dobrý, tak to jsem rád, skvělý, jak to vypadá. Hnedka to vypadá zabezpečenější, to je skvělý, ale a pokud se přece jenom dostanou do toho domu, tak bych udělal i něco vevnitř, uvnitř toho domu, co myslíte? Jo, no tak se na to ale musíš pustit ty, protože já vůbec neumím takovýhle věci. Neboj se, já to udělám. A taky udělám jednu takovou hodně dobrou věc, a to takovou, že vezmu si rozhodně tady kovadliny, tak a tady udělám rozhodně takovouhle obrovskou stěnu a na tu stěnu tak dám právě kovadliny, no a oni jakmile semka půjdou, tak to na ně spadne, protože já ty bloky pod tím odstraním, což bude dobrý, dívej, takhle to přesně spadne na hlavu a ono se to propadne až tady semka dolů vlastně. Ty jo. Máš hodně dobře vymyšlený teda, to je pěkný, to se mi líbí. Jo, to je podle mě úplně, ale úplně skvělý. Tak jo, co to bylo? To bylo divný, ale co děláš, to byl určitě ten Vašek. Cože, ty jsi tady semka přidal tady tyhle firebally. A ten na vrtulníky, až na půl cíle třeba. Tak to je hodně dobrý, to je úplně super čupr. Takže to je skvělý, tohle se bude rozhodně hodit. Hele, co bych tady mohl ještě přidat? Možná, oni se sem podle mě budou chtít dostat úplně zezadu toho domu tady. Takže, že bych tady pro ně udělal nějaký překvápko. Já tady udělám fejkovej vchod dovnitř. To je za mě úplně geniální nápad. A bude to přímo tudy. Tak, oni půjdou tady, man, tak budou si myslet, že tady je další vchod do domu, ale ve finále to bude úplně mega zabezpečený, protože já tady přidám nějakou další pastičku, ale přemýšlím, jakou tady semka mám dát. Nevíte? Počkej, kam přesně? No přímo tady semka, takhle úplně musíš jít na druhou stranu toho domu. Já tady přidám takhle jakoby fejkovej vchod, no a tady semka přidám nějakou pastičku, ale vůbec nevím jakou. No já bych tam dal normálně klasickou jako lávu, ale to je zas takový moc, oni už to budou vědět podle mě. No hlavně si myslím, že by to tady celý zhořelo. No to jo, to je asi pravda. Počkej, a tak co vymyslíme? Něco fakt jako chytrého, nebo se můžou propadnout bedrokem až dolů. A ty jo, bedrokem až dolů. Okej, okay, to by mohlo být docela dobrý. Jo, to je dobrý, oni se totiž propadnou do toho voidu, že jo? No přesně tak, semka náš jenom ghost block a je to vyřešený. No tak to je za mě úplně geniální nápad, hele, tak jo. Jo, tak já si vezmu ghost block, bum, jo, ten už mám vlastně a dám to tady semka, takže oni se propadnou tady sem a spadnou až někam tam dolů. Dívej se, pojď se tady podívat normálně. Ty jo, počkej, skočím dolů. Ty jo, to je hustý. Jo, to je hodně hustý, já se tady celkem bojím, jdu pryč. Já taky, ale je to celkem nepříjemný. Ještě bych mohl hrozně využít ty spajky, které tady mám, protože ty by se taky mohly hodit. A kdy jako přijdou ty policisti? No, nevím, ale rozhodně musíme dát sem na tu cestu, aby sem nemohli přijet, aby si propíchali gumy od auta. Jo, to je skvělý nápad, dáme tady tyhle spajky takhle úplně všude na silnicu, oni to nebudou čekat a pak jak sem pojedou tím policejním autem, tak se o to pořádně napíchnou. A propíchnou si gumy od auta, jelikož můj manžel je takový autíčkař, tak vím, že to je pěkně drahý. Jo, přesně, to je skvělý úplně, tak... Úplně, ty jo, nepřehnali jsme to trošku s těma spajkama? Já si myslím, že ne. Možná trochu. Já mám takový pocit, že jich tady je fakt extrémně moc těch spajků, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, jich tam dávat tolik. Ne, rozhodně to je dobrý nápad, musíme se vychytat co nejvíc. Okej, dobře, tak jo, ale jak myslíš? No nic, já se jdu ještě podívat, jestli tady nejsou nějaký další zabezpečovací itemy, které by se nám rozhodně mohly hodit. Samozřejmě budeme potřebovat asi nějaký kamery, že jo, bez kamer by to taky nešlo úplně. Bum, tady kameru dám, skvělý, tady semka dám takhle kamery, let's go, dobrý, to se bude hodit, a tady semka dám takhle kameru, a ještě samozřejmě budeme potřebovat kamery tady semka, protože kdyby tady nebyly, tak by to bylo hodně špatný. Zlatíčko, podá na zahradu takový ty trapky pro medvědy. Jo, to určitě, to je dobrý nápad, tak jo, dej mi to tady, počkej, sakra, jsem spadl tady někam dolů. Jo, to je taky dobrý, ty medvědí pasti jsou mega skvělý. Jo, už vím, co já tady přidám, já si vezmu rozhodně nějaký redstone, vezmu si nějaký repeater,
který je tady a vezmu si samozřejmě dispenser. Tak a přidám tady, počkat, tady to musím takhle odkopat trochu. A přidám tady, jakmile oni se dostanou tady přes to a povede se jim to nějak, tak tady právě je to trošku zabrzdí, protože já tady jdu udělat jeden takový speciální obvod, který bude mít za úkol to je sestřelet. Takže bom, skvělý, jo, už to funguje, ale potřebuju to aspoň malinko zpomalit. To je moc rychlý, takže to zpomalíme tak o 2 tyky, tak a tak bum a zaktivujeme to. Ale podívejte, už to tady je, teďka už jenom tady přidám ten dispenser. Jo, tyjo, zlatíčko, to se ti fakt povedlo. Tyjo, bacha, já jsem říkal, že si máte dávat pozor, ať tam nespadnete. Jsi elektrikář? Ne, já nejsem elektrikář, ale já umím docela dobře takhle s elektrikou v Minecraftu, takže to je skvělý. Takže já si tady rozhodně vezmu otrávený šípy, to nebudou klasický šípy, to by bylo moc nubácký, ale já semka totiž dám tady tyhle, podívejte na to, jak to střílí. Co to je? Co to je? Václave, tak jsi normální. Dávej si pozor, já jsem to chtěl jenom ukázat, já to zapnu, až tady budou ty policisti. To bolelo. A tady to takhle taky odstraním, tak možná tady se zbavím teďka těch postelí, ty nebudem potřebovat, ty nejsou důležitý. Vezmu si další ten dispenser, který je přímo tady, jo tady, skvělý, a dám to tady semka místo těch oken, co myslíte, nebo je vám to vadit? Nebude, zlatíčko, klidně to udělej. Dobře, dobře, v tom případě jdu na to, tak dám tady tyhle dva dispenzery, takhle spojím, skvělý, vezmu si rozhodně nějakou páčku, která je tady, tak dobrý, a budu rozhodně tímhle je zapínat a bude to úplně skvělý. No ale samozřejmě si musím vzít ještě ty šípy, tak vezmu si jich docela dost, protože když jich bude málo, tak asi myslím, že mi to nevyzbyde. Tak jo, hele, kdo tak chce jít otestovat? Jo, tak já to můžu zkusit, no. Tak jo, ale prosím tě, stoupni se tady semka takhle. Vašku, běž tam. Tady si, jo, přesně tady si stoupni. Ne, tady semka, jak stojím já? Já, dobře. Tak, dobrý, a já jdu teďka udělat jednu takovou věc. Bum, skvělý, a dobrý, trefil jsem ho. Jo, to bolí. Dobrý. Jo, funguje to dobře, já jsem to potřeboval právě jenom vyzkoušet. Na kluci, no. Pojďte si pro limonádu. Limonádu? Tak jo, já si dám limonádu rád. Oh, ta vypadá výborně, malinová limonáda. Ty jo, to je fakt úplně vynikající, ta se ti povedla. Jo, ty máte zač, kluci. Výborný, hele. Tak co myslíte, máme to tady do zabezpečený nebo málo? No počkej, já bych to tady ještě nějak vystyloval. Dívej se, pojď se podívat. Abych tady dal všechny ty diamanty, co jsme našli takhle jako krásně na okrasu, ať to vypadá pěkně aspoň, ne? No tak jako já souhlasím, jsou to vaše diamanty přece jenom, takže klidně. A ty, to je provokace. No však právě. To je provokace policistů, že jsme vykrali tu banku, nebo že vy jste vykrali tu banku. Za všechno může Helix vlastně. Vy to jako chcete teďka všechno svést na mě? Já bych to svézl na tebe, klidně. Oh, můj bože, já vám tady pomáhám a vy to chcete ještě na mě svést, děláte si srandu. No právě, že nám pomáháš, ne? Tak prosím tě, nebudem to na tebe svádět úplně teda, jo, zase klídek. Jo, už jsem se fakt bál, ještě že tak. Hlo, tady jsou ještě takový ty úplně super převleky těch super hrdinů. Vy tady nahoru dáváte dokonce i zlatý bloky? Jo, přesně tak, protože jsme bohatí jako prase. Ty jo, to je hustý. No, můj bože, to jsem se vždycky přál mít tolik diamantů, že tady můžu rozhazovat. Vy jste tady semka dali hrozně moc těch medvědích pastí. No co, já myslel, že to je akorát. No, jo, je toho fakt extrémně moc, ale fakt extrémně moc toho tady je, ale OK, dobře, tak jo, asi to bude stačit, já se jdu podívat ještě dovnitř. My jsme tady ještě nedali ty lasery, kdyby se sem dovnitř náhodou dostali, takže já si vezmu tady tyhle laserový extrémně dobrý bloky a dám je tady semka takhle, proč to nefunkuje? Oh, můj bože, já to musím trošku semka přidat. Je, skvělý. Takhle přesně jsem to chtěl. Tak, teďka vlastně kdykoliv, kdo takhle projde, tak ho to sejme. Ale já to tady chci udělat trošku hezčí, takhle to je mega hnusný. Jo, takhle se mi to líbí. Skvělý, tak jo, ale lasery tady mám, ale lasery potřebujeme dát ještě na jedno místo. Hele, tady semka, tady je totiž taky vchod. Že jo, je tady vchod, tak to dáme takhle. Ne, sakra, to nedošáhne. Takže to bude muset být, proč to nedošáhne?
Jo, tady jsou ty dveře, aha, už to chápu. Takže já musím zničit ty dveře, tak a dát je tady semka. Teďka už by to fungovat mělo, jo, teďka už to funguje. Tady už to máme mega dobře zabezpečený, ale podívejte se dovnitř. Dovnitř, jo, jo, tak jdeme tam, jdeme se tam podívat teda. Jo, protože já jsem tady přidal tady tyhle krásný, jo, přesně tak, tady tyhle lasery, vidíš to? Krásno, to vypadá dobře, teda kdyby nebyl tak kreativ, tak je to zabijem. No a taky mě napadla jedna úplně skvělá věc. Jakmile oni už se semka dostanou, teda doufám, že se sem nedostanou, tak jo, ale pokud jo, tak já bych semka dal takhle dispenser, nějak takhle tady, takhle přímo, a který bych napojil tady to takhle prokopu, tak skvělý, jo, tady už to je. Dal bych tam nějaký pavouky právě, protože všichni nesnáší pavouky, že jo. Kdo má rád pavouky? Znáte někoho, kdo by měl rád pavouky? No, tak to já teda rozhodně nemám ráda pavouky, vždycky je pro mě musí zabít Vašek senior. Takže já jdu otestovat, jestli to funguje, takže dávejte si pozor na pavouky, ale už jsem to vypálil, funguje to? Proč to nefunguje jako... co? Ale já to jdu vyzkoušet znovu. Bom! Tak mělo by to fungovat, spavnou se tam? Ne, asi úplně ne, no. A proč se tam nespavnujou? No, počkej, já to půjdu zkusit. Fang, funguje to, funguje to, funguje to, já nesnáším pavouky, zabijte ho někdo. Ale prosím tě, dívej, na něj, teď je hodnej, úplně, koukni se na něj. Ne, ale je úplně nechutný, však se podívej na to, kolik má nohou, to je hrozný. Nech ho bejt, prosím. Zabijte ho někdo, ale já si tady vezmu pistol a zabiju ho sám. Ale prosím tě, v klidu nikoho zabijej, já jdi tě hodnej. Hele, dívej, bom. Ne, láva. O, můj bože, to by nebylo dobrý, kdyby tady spadla láva, to by tady úplně celý zhořelo. Dobrý, hele. Jo, tak co, kde to máme ještě zabezpečit? Podle mě už to máme mega dobře zabezpečený. Já si myslím, že to máme dobře zabezpečený, tak já se tady ještě podívám, jestli tady co někde nechybí nebo tak. Tyjo, tady furt někdo padá do té mé pasti. No jo, prostě tak nějaký genus to tady musím vymyslet, jo. No to jsem byl já, podle mě to úplně nejlepší past. Jo, a spadne tady dolů a tam ho sežerou pavouci, protože já je tam pak naspavnuju ještě. Tady si přidám takhle rozhodně okýnko, abych viděl na to, jestli ho tam budou trápit ty, co se to tady je. Už pryč, už zmizel ten pavouk, prosím. Jo, už ten pavouk zmizel, dávno zmizel. Ty jo, normálně mě z toho pavouka bylo tak špatně. Já myslím, že jeděl, že jste, myslím, že já jdu pryč. Mám pro vás hodně špatný zprávy, já slyším policii. Jo, já taky. Musíme se rychle vyzbrojit. Elixi, dá, tady máš zbraň. Vašku, tady máš brokovnici. Já se tady vezmu granát launcher. Já už pistol mám, hele, já půjdu tam nahoru do toho vrchního patra a budu se tam snažit odstřelovat. Ne, já jsem spal do vlastní pasti. Hele, já jdu nahoru rychle. Doufám, že se nám povede přežít. Jo, to taky doufám, no počkej, já se tady vlezu nahoru a budu je tady, bude... Tamhle policista, už ho vidím! Vidíte ho taky? Tak jo, ale... Jo, počkej, pojď sem krupáčem ti dám. Podle mě se bojí, kdo tam háže ty granáty? To jsem já! Jo, dobře, sakra, hele, jdeme na ní vypálit veškerou munici, já jsem to omylem rozbil. Sakra, ale dobrý, mám to hnedka tady. Hele, jdu to vypálit, dobrý, střílí to, ale mimo! Ukažte, pocem. Počkej, já ho zestřelím, bom. Tady to máš. Skvělý, kde je, kam zmizel? On bude někde tam. On se bez tak někde tam šel schovat, to je mi úplně jasný. Tyjo, no to nevím, jestli je dobrý nápad to tam celý úplně zbombardovat. No já musím tě, nevím vůbec. Co tam děláš, krucinál? Já tam budu chtít sázet naše tulipány. Ale prosím tě, žádný tulipány nebudou, bum. A mi to úplně celý zbombardovaný a já to tam teďka taky budu zbombardovat těmahle šípama. Tak co, jak to tam vypadá, hele? Podle mě se sem nikdo netroufne jít. Ou, ten sakra, skrýte se, on má minigun. Dolů na zem, okamžitě. No, na zem, ty jo, já jsem na zemi, dobrý, skvělý, hlavně opatrně, tak já to tady jdu ještě vystřílet. Dobrý je to, že my tam vlastně ani nemusíme být a můžeme tady střílet, dívej na to. No přesně tak, počkej, tam je, já ustřílím. Bom, skvělý, trefil jsem ho, bom, hele, já jdu nahoru. Jo, barák, on nám zničil náš krásný barák, tomu nedaruju, rychle jdu po něm, já ho jdu zabít. Co to máme s barákem, on nám to tady úplně celý demoluje. Já na něj vypálím ty firebally, ale oni jsou moc vysoko, ono to pak nefunguje. Sakry, kde je? Si vezmu granát nějaký. Tak, žádný ještě nemám. O, můj bože, kde je, vidíte ho někde? Nikde ho nevidím. Já nevím, musíme ho zabít!
Ale tohle je válka! Tohle je válka! Už ho vidím, přímo tamhle byl! Tamhle byl, přímo tamhle! Tamhle! Bom, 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 bom! Vojine Václave! Vojine Václave, kde jste? O, můj bože, nemáte někdo granáty? Já totiž nemám vůbec žádný a jo, mám jenom tady tuhle zbraň, ale to je k ničemu. Počkat, já jdu se střelit. Tamhle, bom, bom! No, sakra, ne! Jau! Ty jo, on tady ničí úplně ostatní domy, vidíte to? To by neměl dělat policista, podle mě. Pohážu tam granáty! Sestřel je všechny, tak... Kde? To ty jo, on už tam není, podle mě z toho zabili už. Myslíš? Jo, já si myslím, že jo, dívej, já už ho tady nikde nevidím. Jo, máš pravdu. A kde? Ty jo, Vašku, ty jsem tady kručila, tady je, tě zabiju. Jo, dobrý, teďka už jsme ho zabili. A kde je vůbec váš syn, Vašák? Vašku, kde jsi? Vašku, kde jsi, sakra, vojné Václavé, měl jsi tady být už. Ty jo, tady je, už ho vidím. Hele, Vašku, tady jsme. Dobrá, na počítači celou dobu, co se stalo, proč to je tak rozbořený tady? Cože, ty jsi hrál celou dobu na počítači a my jsme tady celou dobu bojovali. Tady jsem byl. Tady jsi asi nebyl, protože tady jsme byli celou dobu my s tvým tátou. Já jsem měla Roblox, který jsem si říkal, že je špatný, ale byl dobrý nakonec. Dobrý, naštěstí nepůjdeme rozhodně do kriminálu, zůstaneme tady, ale budeme se asi muset přestěhovat. Ne, zase se budeme stěhovat. Protože jestli se nepřestěhujeme, tak nás tady zavřou dřív nebo později. Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Doufám, že jste si dnešní videjko užili, pokud jo, dejte like, odběr s vončkem. No a Helix a tahle zlodějská rodinka se s vámi loučí, mějte se krásně a zatím čau.